Zde všichni, vítám vás tady u dalšího videa. Dneska se společně podíváme na druhý díl z této série a to jak na mise u T55A. Minule jsme se společně podívali na lehký tanky, ty se nám líbily, máme tam přes nějaký 400 views, přes 20 lajků, like, což si myslím, že je velice pěkný a jsem rád, že se vám to líbí. Dneska se teda společně podíváme na metka nebo na střední tanky. Máme tady zase nějakých 15 misí, máme tady zase opět možnost tu jako u jakýkoliv linie, u jakýkoliv v části a to týry 6 až 10. Hmm. Když se na to společně podíváme, začneme tady takhle tou jedničkou. Dostanete se mezi tři nejlepší hráče získaný podle zkušeností, způsobit poškození, vyhrát bitvu. Tady asi nejlepší nehrnout si úplně do nějakých vysokých tírů, protože samozřejmě s nějakým nižším tírem dokážete se, dle mého názoru, líp umístit než nějaký nějakých vyšších, vyšších týrek, Můžete samozřejmě hrát 6 až 10, je to čistě na vás, ale v té tý, hře máte možnost šáhnout i po tom šestém tíru. Máte tady způsobit poškození, ne nějaký vysoký takže to vás nenutí hrát nějaký, nějaký vysoký týry a můžete úplně bez problémů tady hrát uh, klidně nějaký ty nižší. Uh, zase je to čistě na vás, nějaký tank, co vám jde, když se na to společně podíváme, tak si myslím, že u vůbec špatný tanky, jakožto metka linie, které máte možnost tady hrát a zkoušet to s nima, um, Velice dobrá linie na 140. Myslím si, že fajn uh, fajn tu linii zmínit. Určitě se nevy, uh, vyplatí zmínit tady i linii na Leoparda, po případě na uh, E50M. Uh, u té Británie ten peten není špatný tank, ale úplně asi bych se do toho vyloženě extrémně moc nehrnul. Nicméně teď, pokud se nepletu, možná dostával Buffy, nejsem si jistý. Nicméně ten tank není vůbec špatný, ale myslím si, že jsou tady lepší a to hned tady v Británii a to bych řekl, že Centurion Action X je jedno z nejlepších medek aktuálně ve hře, ta linie je super u té devítky máte možnost e, toho, že toto povídělo tak nemá goldovou munici, nebo takhle, má goldovou munici ale je to goldový hash. máte v podstatě jakýkoliv hečko u Británie je hash takže máte vlastně základní hash jako na třetí, jako třetí munici. He, rozdíl mezi hečkem a hashem je většinou, že máte zvýšenou penetraci. Když se podíváte, tak klasický hečko, co máte na trojce, má stopa, 105 mm penetrace, ale potom máte goldový hash a ten má 210 mm penetrace a 480 alfusten stejně tak jako to hečko, uh, to hečko na trojce. Je to samozřejmě dražší munice, ale máte aspoň vyšší penetraci. Tady se rozhodně platí používat intuici a přehazovat si pěkně mezi těma municema. Uh, tím jsem chtěl jenom říct, že opravdu bych řekl, že ta linie docela zajímavá, krom byl takový klasický super tančík, komet není vůbec špatný, Centurion 1 takový asi nejmín zajímavý tank z celé té ten Centurion 7.1 je zajímavý tím, že máte právě tady to dělo a potom je ten Cent AX, což je opravdu hodně, hodně, hodně skvělý tank. Tak, co se týče tady tohle z toho, uh, aktuálně se jí platí i bych řekl ten bad myslím si, že to je celkem, uh, že je to celkem fajné, aktuálně ten, ten tank je opravdu dobrý, jak ho zlepšili, ten gun handling a tak dál, uh, doplnili tu, to množství té munice, myslím si, že určitě i baťák za to stojí a není to špatná volba, na 121, asi bych se do toho úplně tolik nehrnul, STBčko, Dle mýho názoru nejzabavnější tier 10 metko, ale samozřejmě záleží na každém, mě tam hodně bavit a sedí hlavně ta hydraulika za mě to fakt skvělý tank, rozhodně doporučuju doporučuji to STBčko za nad tím, ale jsou to třeba lidi, kterým to vyhovat nebude a radši ty lidi sáhnou po Uděsovi, což je naprosto skvělý tank, který je opravdu velice dobrý. Mně tolik nesedí, protože tu hydrauliku má opožděnou vůči tomu STBčku a to STBčko právě hrajete hodně na takový hodně agresivní, rychlý píky, rychle píknout zajet. Já už to měl tak vychytaný, že i, i když jsem ještě jako se nespustila ta hydraulika a mířil jsem na ten tank, tak už jsem vystřelil a věděl jsem, že prostě na Vteřiny jsem to měl přesně vykalkulovaný. Tady to trvá strašně dlouho, než to zvednete. Teď si musíte nastavit, nesmíte píknout moc, protože ukážete tu vanu. Potom, než se naklopíte, tak to trvá dva dny, jak starý děde, když se ohejbá pro hůlku. Strašně to trvá, a není to takový prostě záživný, ten úděs, jako to STBčko dle mého názoru. Ale je to skvělý tank a rozhodně doporučuji, jen si myslím, že takový trošku těžší na hraní. CSK dle mého názoru, ten tank je úplně k ničemu. Máte tady možnost, nebo neúplně k ničemu, samozřejmě v klaném hraní, a to, že pikuje rychle ty pozice, je sice fajn, ale co se týče toho dělat, tak je v hajzlu. DPM -ko, taky není úplně nic extra, ten pancíř, no dejme tomu. Uh, Leopard je lepší volba na public než to CSK, Samozřejmě v klaném hraní ho využijete víc, ale když to fakt porovnáte s tím Leopardem, tak ten tank prostě to dělo je fakt v hajzlu. Mm. Proč je to o, jako teoreticky můžete, proč je to je zábavný tank, fajn, ale prostě v konkurenci s ostatními mají v hizlu. TVPčko, velice, velice slušný, hodně dobrý tank, rozhodně doporučuju taky trošku těžší na hraní. Takže asi takhle máte možnost těch medek, co tady jsou. Je tady, jak jsem tím se chtěl říct, že tady je tady opravdu velká škála toho, co vy v podstatě můžete za ty medka hrát, takže je to opravdu čistě na vás, co vás zrovna baví a co vám prostě sedí, co se vám líbí vizuálně, co, co vám bude sedět podle vašeho gameplay a podobně. Tak jo, když se podíváme dál, tak tady máme uh, 12 krát způsobit střelbu nepřátelským vozidlům, rozhodně nějaký nižší týr, uh, nevím, klidně nějaký Cromwell by, Cromwella bych na to vzal, nebo, nebo nic takového, Cromwell hodně rychle nabíjí, myslím, že Cromwell by na to byl opravdu skvělý tank, ale je to jakýkoliv nižší týr, co má velký DPM, kop, případně nějaký zásobník, ten se na to rozhodně hodí. Když nepřátelské vozidlo během 3 prvních tři minut bitvy, tady asi jedno, s čím to budete hrát, prostě snažte se kouknout, ideálně asi po lehkých tancích, protože lighty se te většinou hodně rychle na nějakém začátku té bitvy a podobně, takže 3 minuty je i dlouhá doba, takže když najdete do nějaký pozice, snažte se prostě koukat po tom kilu, soustředit se na tu misi a ta mise padne hned. Tak, zde je měte tři kusy přátelských vozidel, zničím uh, jejich pásů, způsobte střelbu třikrát poškození. Jo, zase ideální nějaký DPM, něco, co rychle nabíjí, to si myslím, že asi ty šestý týry metka naby asi všechny rychle, takže opravdu se je to na vás snažit se jít po tom treku, když dáte ten trek z damage, že budete střílet vlastně jakoby na bok toho kolečka, No, když se pojíme, no, tak tedy asi úplně ne, ale třeba u je 7 když budete střílet takhle na to kolečko, tak vy mu dáte, zničíte pás a zároveň mu dáte poškození. Popřípadě tak to můžete být vzadu, střílet takhle po těch kolečkách, dáte damage i zároveň ten tank treknete. Takhle stačí to udělat u tří tanku, máte hotovo. Nemyslím si, že to je nějaká vyloženě těžká mise, myslím si, že to je to jedná rozhodně z těch lepši, lehčích. Tak, lehký tank vedou minulý, je to v podstatě úplně ta stejná mise jako tahle. akorát prostě tady po vás chtějí vyložit ten lehký tank. Tři kusy, tři různých typů, to už je trošku zajímavější mise. Zkrátka soustředit se potom, abyste opravdu po, po, pofarmili různě. Asi pravděpodobně tam budete mít kombinaci lehký tank, metko a ideálně asi nějaký terečko nebo artinu chcete dopnout. Zkrátka nějaký tři typy různý, takže třeba metko, light, artina, nebo jiná kombinace, je to jedno. Tak, uh, způsobte dvakrát poškození nepřátelského dělostřelstvu a zničit. Většinou máte to dělostřelstvo na dvě rány, takže stačí před kartině dát ty první ránu poškození, druhou ránu dáte druhou ránu a zároveň ho dopnete, takže prostě jenom rychle fičet za těma artinama, aby tam jako první. Způsobte střelbou šestkrát poškození nepřátelským středním tanku, zničit nepřátelský střední tank, Padete prostě na nějaký metko flank, tam to nafarmíte, easy. Způsobte 15 poškození nepřátelským těžkým tankům, znište dva kusy nepřátelských těžkých tanků. E, tady zase je to na vás, už bych tady asi šel po nějakých vyšších týrech. Ideální si myslím, že by tady bylo skočit po nějaký desítce, třeba taková pademka nebo leopard, by na to byl fajn Centurion, klidně je to úplně jedno. E, vzít šáhnout po takových nějakých tancích a snažit se uh, udělat tuto misi. Myslím si, že to bude v celkem jednoduchý. Uh, šel bych po nějakých fakt vyšších týrech, protože chcete mít co nejrychle na farmeno 1500 a soustředit se hlavně na ty kily. Takže tak. Šestkrát s nepřátelským ne tankům, zase nějaký low tier, šest myslím si, že easy mise. Tak, tady už to začíná být trošku zajímavější. Zničte nepřátelské vozidlo nárazem, přežijte útok nárazem do nepřítele. Tady po vás chtějí uh, s čímkoliv naramovat cokoliv. Um, musíte ho sničit, což je trošku jaký blbý, že to nestačí jenom do ní nabourat, ale zároveň musíte přežít a můžete být jakýkoliv týr. Není to tak, že to musí být třeba z o týr výš, třeba, máte třeba devítku na a desítku, máte osmičku na a devítku a desítku. Uh, můžete být kdokoliv, takže tady je fajn šahat po nějakých zajímavých kouscích. Za mě naprosto ideální by na to byla e-padina a e MK, což jsou tanky, které jsou prosím pěkně zde. Jsou to tanky, které jsou rychlí a mají celkem slušný pancíř. Rozhodně to tam chcete mít na tom misi, tak je ramovací perk který je prosím pěkně zde, neboli kontrolovaný náraz, kdy v podstatě vám to zvýší, kolik vy mu uberete a sníží, kolik on vám ubere. Takže myslím si, že rozhodně fajn věc, kterou rozhodně chcete využít, ideálně třeba naturbit ten tank a prostě tam valit, Jet prostě, jet prostě, all in a ramovat. Můžete samozřejmě i třeba se 140 tady to to udělat, po případě s nějakým nižším týrem, já tady moc nižších týrů tady ani nemám. Um, po případě to asi celkem jako jedno, s čím to uděláte. CSK si myslím, že třeba v tom, tom, případě by bylo fakt jako ideální na tohle z toho prostě jenko to tam a naramovat a a valit dál, myslím si, že to CS by nebyl vůbec špatný, nebo vůbec špatný nápad. Tak, Uh, další mise je tady zapálit vozidlo stejné nebo vyšší úrovně. Uh, samozřejmě logicky rozhodně nemůžete to dělat s desítkou. Tady bych šel po nějaký šestce až osmičce. Um, ať tam máte rezervu. Um, tady prostě je to čistě o štěstí. Hrajte cokoliv mezi týrem, až, 6 až 8 a snažte se prostě střílet na zadní část toho, uh, zadní část toho, uh, toho tanku popřípadě ze zadu, prostě do této části, tady takhle vzadu, tam se snažte střílet a doufejte, že ten tank zapálíte. Já mám takový pocit, že když máte puštěnou tu misi, tak máte malinko zvýšený šance, že, to, že dokážete zapálit. Protože když jsem většinou tu misi spustil, tak jsem byl schopný fakt třeba, dejme tomu, během pěti bitev fakt třeba někoho zapálit. A jako normálně, že bych někoho zapálil, se mi stane třeba jednou za sto her. Mám takový pocit takže mám také pocit, že to je trošku zvýšená šance na ten zápal, takže si myslím, že, tam, že to není úplně, ale jako třeba se mi to jenom zdá těžko říct, zkrátka ta mise je prostě jenom o tom hrát, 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 doufat a čekat. 4,5 mič, rozhodně chcete šát po desítce, protože samozřejmě proč si to dělat těžší, že jo. Pět kusů nepřátelský vozidel, je to takový trošku jaká blbá, trošku horší mise, ale zase můžete být s čímkoliv, jakýkoliv metko, týr 8, tier 10, tier 6, je to úplně jedno ideálně asi něco, co rychle nabíjí, nebo co má aspoň něco, něco větší alfu. Je to prostě hrát, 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 časem to uděláte. No a tady nám nastává tahle ta krásná mise. Um, a to je 15. mise, kde chcete způsobit 2,5 tisíce poškození nepřátelským stíhačům. V sekundární misi je tam ještě způsobit celý nepřátelským vozidlům poškození a vyhrát. Tohle mise je obrovský průšvih, je to obrovský průšvih a je to fakt na prd. Rozhodně nedoporučuji přeskakovat tuhle misi, protože tohle to dělat v kombinaci, to je k posrání. Dva a půl tisíce, dejme tomu, ještě tak nějak se dá, ale u toho u té 260 dát 3,5 tisíce do TDček je naprostý nesmysl. Osm tanků a vyhrát, no ta kombinace je úplně v hajzlu. Je to dost těžký, hlavně v tom, že většinou, když se podíváte, tak v průměru bývají třeba 2 max 3 TDčka na hru. Což je problém, protože vy potřebujete s farmy třeba 1,5 TDčka a většinou, když se spotne TDčko a dostanete se k TDčkám, tak už je tam společně s váma i váš tým a ten vám pomůže rozšvihat a je to obrovský problém. Takže tady ta mise je fakt blbá. Doporučuji se snažit ji splnit na tu primární podmínku a tohle to vůbec neřešit. A to splní, a to hlavně tak, že nebudete využívat rozkaz, takže to přeskočíte. A pak, Ježíš Mara, bych ty rozkazy potřeboval a jste v prdeli. Takže samozřejmě dá se to, neříkám, že ne, ale tady spíš u mě to bylo z toho důvodu, že jsem měl hotový všechny mise a mě to tady hodně stojí ty mise na Štugovi. Já bych musel hrát Artiny a Artiny z celého srdce nenávidím. Takže mě to prostě trhá srdce s tím hrát. Takže mě to prostě stojí tady na těch Arta misích, jenom už bych byl mnohem jako, už tamhle jako dávno v hajzlu. A ta patnáctka byla furt spuštěna a časem jsem ji jako udělal s vyznamenáním. Ale fakt to není sranda a je to fakt taková hodně blbá mise. Takže na to velký pozor a přeji hodně štěstí s tou misí, protože to budete potřebovat. No, nicméně, uh, rozhodně to chcete s desátým týrem. Uh, nicméně to teda ode mě bude všechno, doufám, že se vám tady to toho, toho video líbilo, pokud ano, můžete zanechat like po případě odběr, příště se mrkneme na těžký tanky, následně na ty TDčka, tím ukončíme tuto tu první část a vrhneme se na druhou část a to 260, opět tyhle z ty čtyři, um, tyhle, ty čtyři, uh, tyhle ty čtyři mise. Uh, budou se hodně opakovat ty mise, takže asi tam se budu i dost opakovat já, nicméně přišlo mi fajn udělat to uh, na jedno i na druhý. Uh, prostě na oba dva ty tanky uh, udělat, proto jsem to nedělal na celou tu linii, ale chci to prostě udělat jenom přímo na tyhle ty dva konkrétní uh, na tyhle ty dva konkrétní tanky. Tak jo, to den všechno. Doufám, že se vám tady to video líbilo. Pokud ano, můžete, můžete zanechat like, popřípadě odběr. Mějte se krásně a zatím čus.